prosím tě, můžu tě vyrušit? Určitě, určitě. Je někde nějaká možnost, kde bych tady zapařil, už já nejsem zdejší? Ale 100% jsi úplně na správném místě, tady je toaster, tak pojď dovnitř. Paráda, super. Tak jo, tak jdem. Pojď se podívat. Na minimal beat. Můžeš mi říct, proč hraješ zrovna na této party? Tak původně to byl v podstatě spontánní nápad mého kamaráda Montyho. V pětku se uspořádala party, zeptal jsem mě, jestli si zde nechce zahrát. Já jsem zahrála a party to znamenala velký úspěch. A v podstatě se mi stala pravidelná měsíční akce, která dneska má svůj vánoční díl a už jsem se řekl, o tom, jak to probíhá. Minimal people! Minimal people! Jak dlouho hraješ a co tě na DJingu baví? Tak hraju víceméně celkem krátce, od roku 2008. A co mě nejvíc baví, asi ta hudba, protože jí doslova miluju, dá se říct, a nemůžu bez ní být. A co baví mě ta reakce toho publika, zvlášť tady na Minimal People, které jsou party to nejlepší. Jak nahlížíš na dnešní klubovou scénu? Drsná otázka, myslíš konkrétně českou klubovou scénu předpokládám? Tak. Tak ve srovnání s tou zahraniční, hlavně teda s tou západní Evropou, s Německem, Holandskem, Anglií a tak dál, jsme trošku pozadu, ale už je tu pár klubů, ráda bych mi dělala třeba Yes Club a pár klubovek, nebo třeba Minimal People opět, které se snaží pozitivní. Na jaký akci se ti nejdý hrálo? Tak určitě musím zmínit Radhouse roční 2009, to bylo moc fajn, byl to můj první open air. No a z klubovek budu se opakovat, ale nevím to. Skvělý, moc krát děkuju.
smrky.